Adventní období je v plném proudu. A jestli jste jako naše rodina, tak už doma máte nachystáno něco takového. Tohle je něco, na čem frčíme už několik let. A já vzpomínám na to, jak když jsem byla malá, jsem taky milovala ty úžasné čokoládové vánoční kalendáře. No a přemýšlela jsem, jak to adventní předvánoční období ještě víc zpříjemnit vám. A tak jsem pro vás taky nachystala adventní kalendář. Ale nemám pro vás čokoládky, mám pro vás inspiraci a pohlazení na duši každý den. Někdy ve formě videa, někdy ve formě slov, kratšího zamyšlení nebo citátu, někdy delšího videa. A pokud si budete chtít předvánoční dny zpestřit a prozářit inspirací ode mě, tak se můžete zaregistrovat. Můj adventní kalendář pro vás je zcela zdarma jako dárek. A když se zaregistrujete, dostanete se ke každodenní inspiraci, která vás bude provázet až do Vánoc. A tohle videjko můžete sdílet, ať se dostane ještě více lidem.